Čau! My tě vítáme u tohoto videa. A dneska je to takové speciálně vyšší video, protože si dnes zahrajeme hru NAV AR Special Delivery. Ano. Jako tematicky, nebylo to záměrně, jo. Tak mám jako grumečky, to je tady na československé scéně, to je nejvíc. OK, tady Nelly při editu. My bychom se vám chtěli hrozně moc omluvit. Tohle video mělo být o obou dvou, jak hrajeme FNAF AR Special Delivery, ale bohužel v Ondrovém záběru z mobilu se něco pokazilo, takže se bohužel nenahrál zvuk, ještě se to sekalo a bylo to prostě příšerné, takže se vám chceme opravdu omluvit, ale aspoň zde budete mít ještě před začátkem hraní od Nelly sestřih menších failů nebo vtipných částí, co se během jeho hraní staly, takže aspoň to si užijte a pak už Nelly, takže jo. Čau, čau. Ona se objevila přímo přede mnou na to, co jsem se otočila. Strik 3. Jenom to se mi může během točení stát. Polož svý čiky. Ty že jsem si dělal jako Nelly, jsi na řadě. Já? Ano. Užijte si tu zážitní sítě. Já taky pošlu. Já jdu sledovat. Běž, víte, chlupte, co na něj pošlu, dejte mi chviličku. Já na něj pošlu, co na něj pošlu. Mám tady jako 4 animatriky, nevím, tady Foxyho, Bonnieho, Freddyho a Chiku, takže ještě, až mám nějaké CPUčka. Jaké mám CPUčka? Mám tady endoskeletona Bonnieho a to je všechno. Jo, takže už mi co na něj pošlu. A jo, to je pošlo, ty si ho necháš do příště, jo? Takže jo, teď jdu na řadu já, teda. A jestli bude v dalším videu nebo v tomto, tak to se ještě uvidí. Takže, já zde mám Foxylur Manglur, Happy Birthday from Freddy or all his very special friends. Dobré, no, nezajímá mě to. Manglur, Flaming Spring Treblur, Ringmaster Foxylur a Clown Spring Treblur. Neukamenujte mě prosím za to, když to řeknu blbě. A přišel tady na mě ten tvůj Freddy. To vypadá. Jo, mám ho tady, takže nahrává to, takže jdeme na Freddyho od Ondry. Teď má CPUčku vlastně, ale se nechystá, co se nebude. Má CPUčku endoskeletona, co jsem tak koukala, ale to nás nijak neohroží, protože ti jsou vlastně skoro stejný, jo. A jakož endoskeleton je tak primitivní animatronik, málem jsem řekla Pokémon, že u něj vlastně má tady lehčí ten šum. I když... Já vás toho posunu s dovolením. Kamera, ahoj. A dokonce tam někde je? No, někde tam je. No tak. Já jsem se posvědět, ale máme Ondrového Freddyho. Úspěšně za náma. Strik 1. Aha, mě spadl strik, jsem ty animatroniky Rimmen. Co to je? Asi 300 nebo strik 13. Strik 13 nemám všichni do. Tady mám něco říct. Chica nebo Bonnie, to je úplně, já jsem 100% Chica nebo Bonnie, já se v tom tak vyznám trošku. Znávat. Už kolikrát jsem hrála. Vlastně se, aha. Před strikem 9 a vyskočila na mě minimálně dvakrát baby. Takže mi to vždycky posrala, anebo to je Chica. Nedávno jsem teď hrala toj Bonnieho. A že si dám tu masku, protože už to nějak jako vím, že to je Chica. Je Chica. Si bavím očice a přišla mi tady normálně. A absolutně jsem předtím nepobrala třeba, kde byla. No a to Bonnie mi se to seklo prostě a... Ty vole, jsi se mála pusy. To je určitě o hodně větší zábava, pravdě, než to hra normálně.
To chápu. Jo, protože takhle ty faily a všechno máte na kameře, že? Což já doma nemám takhle. A tam je někde Ondra. Streak 2. Možná bychom se dneska mohli dostat na ten streak 5. Ale zase tolik nefandím. Ten dva animatroniky. Jo, pak streak 9, no. Už na mě někdo jde. Trochu bych si říct, že to je Freddy Endoska, to nebo Bunny. Endoska je to na tom se nepochybu. I když má to docela silný šumí. Ale ne, takhle se nemá Endoska. Jako teď malý nemá Endoska, ale to takže to bude Bunny nebo Freddy? Možná. Možná tu kameru musím mít takhle, abych šla vidět. OK, jenom na Ondrově. Ahoj, Ondro. Ahoj. To je Endoska, nebo je to Endoska, je to. Takže si úspěšně přeskočíme do skeletona, takže kouzlo střihnu. OK, takže mám jako endoskeletonovi, endoskeletonovi, nevím, jak to vám nazývá, že si endoska, to bylo. Máme stick 3, OK. 81%, no nevím, to je. A už mě to další. OK, Bonnie nebo Šípe. Se točím do kolečka, furt jak blbeček. A ani jsme s tím někde kam neběhli. Opravdě. A je kameru. Horší je, že v tom striku 6 už chodí baby, dejme tomu, a v tom striku 9 na mě přišel springtrap a absolutně jsem nevěděla, která bije, bych řekla pravdu. Já bych to viděla asi na posledního, protože... Pomoc, co děláš? Jako asi to Freddy je, ale jak to mluvil. Je to Freddy, se sám každý je něco horšího třeba, jako proti. A je to určitě si nějaký silnější Freddy, protože Strix 4 taky dělá díky, co se bude. Jde tam. Nesměrem k vám. Ty tam to uděláš. Jsem tě viděla v té kameře. Ty mi nejdeš no. Ty nevíde, jestli mě chtěl bafnout. Je na klavíru stále. Asi si jde zahrát. Jak nic, protože jsem se dvakrát málem jako posrala, jak mě vyskočil, tak v pohodě. Takže je, streak 5. Začíná, CPOčko Freddyho. Je, tak si ho možná do toho Freddyho budu moc dát, až přijde za 20 minut. Ej. No pokud byste chtěli další video, kde bych chytala jednoho z těchhle, jo, na ten lure, z každého mám tady jenom jeden lur, což je trošku horší varianta. Tak to napište do komentářů. Mě se chtěla jako s nějakým animatronikem. Ty jsi blbeček! Mě se chtěla s nějakým animatronikem. Já to neslyším, on s tom pozadí, víte. Mě se chtěla jako s nějakým animatronikem s váma rozloučit, ale nikdo se s váma rozloučit asi nechce. Asi nechce. S váma proto to video loučíme, společně s Foxym, který mě zabil. Jo, společně tady s Ondrou. Ano, se mnou samozřejmě nějakým. Já jsem ten hlavní. A společně se mnou. Ano. Takže to bude proto video všechno, nezapomeňte dát like. Napište do komentářů, my potom už budeme točit teda sami doma, nebudeme se takhle už nějak extra scházet. A napište do komentářů, kdybyste chtěli nějaký ten lure, protože Ondra má taky nějaké lury, má Mangle lure. A určitě za tu dobu, než budeme točit další díl, tak tam budou ty eventy a bude víc lurů. Takže napište do komentářů, koho byste chtěli třeba za lure. Máme ten Mangle lure, já mám hodně lurů, to jste viděli ve videu, takže napište určitě do komentářů a ten tam furt je. A to je proto to video všechno, dejte like, zanechte like, dejte odběr, můžete jít na náš Instagram, na náš Discord channel, všude to můžete napsat, co chcete. Sdílet to video. Ano, to taky. Což úplně to pomůže moc.
No. A jo, měj se krásně. A čau. Bus.